Se soudními spisy se manipuluje. Ministerstvo spravedlnosti ani lidi v taláru tomu neumí úplně zabránit. Se zásahy do spisu se setkáváme poměrně častěji, než by kdokoliv očekával. Kdo zjedná nápravu a kdy a co mají lidé dělat do té doby, to vše najdete v Událostech, nejen. Vzpomínka na Dianu. Británie si připomíná 10 let od smrti princezny z Walesu. She was our guardian, friend and protector. She never once allowed her unfaltering love for us to go unspoken or undemonstrated. Půlmilionová pokuta pro ministerstvo obrany. Antimonopolní úřad ho potrestal za chybné zakázky. Při nákupu poměrně běžných součástí výstroje zadávalo tyto zakázky jediné firmě. Aliance energetických kolosů. ČES hodlá spojit síly s maďarským MOLem. Určitě tam jsou vidět náznaky nějakých politických tahů. Je to logické vytvoření nějakého středoevropského NATO v oblasti energie. Máme pro vás poslední srpnové události. Vítejte u jejich sledování. Dobrý večer. Kdo chce spravedlivý?